Takže dobrý večer, děkujeme za pozvání. Je to poprvé, co se neschováme za nábytek. Jsme takhle na pódiu se vším všudy. Začínáme tak skromně, my jsme se dosud nedohodli na tom, jakou barvu mělo být naše logo, což je náš zásadní problém vždy. To znamená, že jsme udělali malý a takový potemnělý. My jsme si říkali, že bychom vám tak nějak měli představit, kdo jsme. Tohle je Lukáš. Abyste tak nějak jako pochopili, co je na něm zajímavý, tak je ženatý, má dvě dcery, Luizu a Elu, a jak vidíte, má chrup celkem v pořádku, má všech 32 zubů, což si myslím, že je pro naší práci, kde ten úsměv tak nějak probíhá, stále důležité. No a tohle to je se teda jako chrup Robertův a tam nejde vlastně zase až tak o ten chrup, když tam těch je 27,5 zubu, což teda jako je nějaký Robertův ulomený zub, ale tam jde o to, že co vidíte, je to, co, z čeho to vzniká. To jsou ty ústa a ústama vzniká, to vznikají ty slova a tam je ta pravda. My tak jdeme nějak po chronologii toho našeho bytí. Tady to jsme ještě dávno nebyli, my jsme vznikli v roce 2011, nicméně to je docela důležitý prvek naší cesty. My máme společnou kamarádku Mahulenu, Karolínu, a tohle dostala od Lukáše ke 30. kde se poprvé ukázalo, respektive mě ukázalo, jak talentované má ruce. Tady to je potom moje garáž, která byla druhá důležitá část celého toho projektu. Ta byla plná od začátku, dneska je ještě plnější, nicméně na základě téhle garáže vznikl nějaký projekt, který se jmenoval Nevyhazuj to, což mělo za smysl, aby jsem si tak nějak vyprázdnil garáž. Nicméně opak byl pravdou, takže jsem tam natáhl spoustu nábytků z toho portálu, který vlastně dal za vznik tomu, abych oslovil Lukáše a řekl mu, pojďme dělat nějaký nábytek a pojďme zkusit zpracovat to, co je v mé garáži. A tohle je první cejch, který teda vlastně jako byl vlastně úplně teda jako náš první kousek, který jsme se nechali vyrobit ve Valašském Meziříčí, kterým vlastně cejchujeme nábytek, a ještě když jsme udělali první kousek, tak jsme měli vlastně cejchovačku a ještě jsme nevěděli, co budeme cejchovat. Jsme trochu pozadu, ale tenhle stajit nám pomůže. To znamená, vlastně konceptem toho našeho projektu je, že bereme starý nábytek a snažíme se ho vrátit do interiéru. To znamená, to, co je ve sklepích, v garážích, to, co se válí na skládkách, bereme zpátky do dílny a zkoušíme tomu dávat nový tvar. Tohle je Boženka, to je vlastně úplně první kousek, což je stůl teda z 51. roku, který jsme dostali od paní Boženky přes právě Nevyhazuj to, který Robert sehnal. A je to svatební dar, který nám paní Boženka darovala s tím, že teda očekává, že s ním něco vyrobíme. Takže jsme trošičku ten stůl přetvořili, ten stůl vypadal dost podobně na začátku, tak asi jako Libuška, která zase má úplně jiný příběh. Libušku jsme našli u silnice a díky tomu, že Lukáš má plnou dílnu různých zajímavých dřev a materiálů, tak jsme tam našli dvě krásné prkna, které když jsme dali k sobě, tak vytvořili tvar, který je zkrátka archetypální, to znamená, to jméno Libuše k němu náleží. Nestíháme, Roberte. Tohle je Elenka, což je botník, který zase jako, Elena je moje dcera a já jsem teda jako nechal udělat jako nohy podle své dcery, který jsem vyřezal do třešňového dřeva, a v podstatě teda botník, je to dětský botník, no, tak já nevím, co k tomu víc říct, ale... Ucho, no, takže ty inspirace jsou různě. Tady rádi bychom řekli, že tohle je ucho Elvisovo nebo Wolfgangovo. Nicméně je to běžné ucho, které jsme našli někde na internetu. Vzali jsme si ho jako bernou minci toho, co bychom měli do toho dřeva vyřezat. A stalo se součástí skřínky, která v sobě nese gramofon. Název to má Von Gramofon. Celý to můžete vidět na internetu. Tohle to je kolíbka Mace, která je jako docela dost starý kousek, a ten jsme dělali, to vlastně jako jeden z prvních věcí, kterou jsme dělali na naši první prezentaci na design bloku. A kde téma bylo dětství, takže dětství, a my jsme se teda jako takhle přezrcadlili do té kolíbky a vzali jsme hold teda Jorge Mackovi. Jiří Macek, zakladatel design bloku. Nám tak nějak narost hřebínek na tom design bloku, tak jsme měli pocit, že se můžeme vyjadřovat i k politice. Najednou tohle je součást nějaký expozice, respektive jednoho kusu nábytku, který jsme tam měli, jmenoval se Gustav. Já bych chtěl říct, že to je dost nadčasový. Je to současný. Pak tak nějak jsme se zase vrátili k té tvorbě, tak potom po politickém angažmá jsme se vrátili zpátky k pohádkám. Přišli jsme si trošku tak nějak bipolární, to znamená, udělali jsme křesla Šašeka Král. Robert je král, kde, já jsem Šašek. Kde se právě dá ta čepice s tou korunou se dá vyměňovat, to znamená, že můžete chvíli se na křesle šaškovským a chvíli na křesle královským. Tohle už jsou nohy obra Tobiase, což byl naše první zakázka, kterou jsme právě získali na design bloku, což je výborný člověk z Lipska, a tomu jsme dělali obrovský, taky opravdu majestátní křeslo.
kožený, který mu jsme udělali takový jako vlastně pohyblový nohy. No. A pak jsme se vrátili k tomu, co je nám vlastní, což je, to jsou ty nějaké naše kořeny, to znamená punk a různý kapely, které hrály punkovou hudbu. Tady tímto jsme vzdali hold kapele Dead Kennedys, což je písnička o Dead Kennedys, tady zase je to nějakým způsobem doprovozeno tím, co k tomu náleží. A tím jsme se tak nějak dostali k tomu, že v loňském roce jsme se účastnili výstavy v Berlíně, to znamená, zase jsme si připravili něco pro Berlín, abychom vzdali hold nějakému industriálnímu přístupu k věci. Zásadní logo tady hodně tady, jestli to znáte, ten Cirkumpunkt, a to je to, což je ten trezor, který vidíte tady, a to je klub, který je prostě jako jiný není. A součástí výstavy bylo takový, jako kromě toho, že to bylo kulturní běsnění, tak to bylo i společenské běsnění, to znamená, že v rámci vlastně té výstavy, v rámci toho jednoho domu, kde byla ta výstava, což byla nějaká stará teplárna, tak je i klub Trezor, to znamená, že to mělo celý tak nějak jako i náš projekt, ten sociálně kulturní rozměr. Kde teda už jsme se zase odrazili k nějakým jako dalším cestě, a to jsou prostě další jako Křesílka Hlabala, kde jedeme dál, a to je prostě závod, sranda, a to jsme vzali jsme hold Formule 1, to znamená pilotům Formule 1 Jackiemu Stewartovi, Emerson Fittipaldimu. A tady to je prázdný slide, protože jsme se nemohli rozhodnout, co dáme na ten poslední slide. Moje dcera chtěla, abych tam dal fotku Fili Koníka, a moje žena strašně nechtěla, abych tam dal fotku Svíčkový, tak jsme tam jako nenechali nic. A jsem chtěl tibetskou vlajku teda, jako, ale Robert nechtěl. A tak jsme to zakončili zkrátka ničím. Kdybyste se o nás chtěli dozvědět víc, tak samozřejmě máme web a přivezli jsme, nebo jsme kousek od Polska, tak jsme přivezli brožury v polštině. Takže kdo budete mít zájem, potkáte nás na baru, dáme vám rádi polskou brožuru. Lukasem Robertson. Děkujeme. Děkujeme.